jak dopadly lístečky? Tak, já vím. Máme si mnoho co říci. Ještě bude další pauza na občerstvení. A skutečně to chceme stihnout, protože mnozí potřebujete ve 14.30 odjet. Takže aby tenhle ten slibovaný termín toho bloku se dodržel. Ona to povídání je důležité. Takže abychom zvládli skutečně dodržet do 14.30, tak já bych vám jenom přečetla, jak dopadly lístečky. Jenom jeden jsem nedokázala rozklíčovat. Je to úplně jednoznačný. 15 vás jako prioritu dalo bavit se o oddělení příbuzenské péče. 11 bavit se o kompetencích OSPODu. Tam často byly i dva pohledy, dvě specifikace. Někteří upozorňovali jste v těch lístečkách, že je to přece jenom úřad, čili má tu úřední autoritu, je to spíš orgán kontroly a pak se to mixuje, když je doprovázející organizací s tím, že doprovodka má být jako orgán důvěry a podpory v tom nejlepším slova smyslu. A jiní zase jste zdůrazňovali víc tu potřebu té dát více kompetencí OSPODu, ale zkrátka tohle téma kompetence OSPODu je taky jednoznačně druhé nejdůležitější 11. A potom už to jsou drobný. Příprava na pěstounskou péči jako třetí nejdůležitější téma, pouze 6 jako priorita. A abyste měli představu, 5 dostupnost odborných služeb, 3 partnerský přístup k pěstounům a 3 proces rozhodování soudní lhůty. A pak ještě si dovolím přečíst, co se tam objevilo po jednom, protože něco z toho tady ještě nezaznělo. A myslím, že bychom to měli pak i dobře zaznamenat toto všechno, tenhle výsledek v zápise, že nezazněly taky důležitosti, a to je po jednom. Vlastně otázka, kde končí sanace biologické rodiny, potom ta otázka práv biologické rodiny, potom po jednom otázka uznání pěstounů, sjednocení systému a problematika jaksi volitelných přechodů mezi doprovázejícími organizacemi, jako taková díra v systému, kdy příklad tam byl, pokud vlastně doprovázející organizace dá negativní posudek pěstounovi, tak vlastně nejjednodušší řešení dnes je, že prostě změní doprovázející organizaci pěstoun. To je prostě problém, který jsme zatím neadresovali a byl jednou zmíněný. A potom otázka pověřování k uzavírání dohod, taky jenom to, že jsme to nezahodili, ale prostě to je jedno téma, pro jednoho člověka je téma zvýšení státního příspěvku pro pěstouny, pro jednoho zase změna toho ocenění, aby to bylo spíš opravdu jako rodinná péče, ne bráno jako plat. A nepřečetla jsem u lístečku, kde byla standardizace odborných příprav, potom jaká zkratka je myslena žádosti o náhradní rodičovskou péči zahrazení mimo SŘ. Tak pokud ten, kdo to psal, správní řád nebo služební řád? Místo správní řízení, super. Tak nejsem odborník, děkuju moc. Z tohohle přehledu je jasné, kde ta bota tlačí nejvíc. K tomu oddělení příbuzenské péče, než otevřu diskuzi, jenom bych strašně ráda připomněla, co jsme v těch výchozích materiálech rozposílali, k čemu jsme došli v těch konzultacích během příprav na tento seminář. Vlastně, abychom měli celková čísla, tak teďka možná i trošku zastoupím ministerstvo. My jsme, když jsme hledali čísla, takže vlastně z celkových 11 000 pěstounů zhruba 8 000 jsou příbuzní dítěte, z nich více než polovina jsou prarodiče. Takže vlastně se jedná o podporu širší rodiny. Příbuzenští pěstouni potřebují odbornou podporu, a velice často právě prarodiče nemají šanci dítě z důchodu uživit, takže tam je otázka, jak to prostě hmotně zabezpečit, ten systém. Potom u té odborné podpory je veliký otazník, co s tím, protože příbuzenští pěstouni, často ta motivace je jiná, rychle reagují na nějakou potřebu a neprocházejí přípravami. Takže koncepce pro práci s příbuzenskými pěstouny nám dnes chybí a
také je důležité si říct, že zdaleka ne všichni příbuzenští pěstouni automaticky dostávají peníze. Je potřeba si zdůraznit, že odměnu dostávají v případě, že pečují alespoň o 3 děti, o dítě ve stupni závislosti, nebo když jsou v mimořádně špatné finanční situaci. Jenom vím z Prahy, že u nás to soudy opravdu prověřují, tu finanční situaci, a fakt se to prokazuje, zda ta babička, dědeček, ale vím, že jinde to tak často není a že to je soud od soudu. Takže jsme u té problematiky soudů. Já vím, že to je veliký téma, jenomže prostě skutečně někteří pražští soudci prostě tohleto jako kritérium prověřují tu finanční situaci příbuzenských pěstounů. A ještě, co bylo v tom dokumentu, co jste měli předem k dispozici, vlastně ten požadavek toho legislativního oddělení příbuzenské a zprostředkované nepříbuzenské cizí péče pěstounské. Je to tedy otázka, kudy se do toho tématu pustit. Já bych přece jen ráda umožnila paní Wiedermannové, která se tomu věnuje dlouhodobě, aby to okomentovala ze svého pohledu, a potom bych navrhovala, že smažeme tady to shrnutí z rána a budeme tam zase dělat sumarizaci vašich prostě těch hlavních témat. Takže máte slovo? Děkuju. Tak co se týče příbuzenecké pěstounské péče, ono už tady toho mnoho zaznělo dopoledne. Já ze své praxe taky mohu říct, že opravdu je to velmi náročná skupina v této chvíli ještě stále pěstounů, se kterými doprovázející organizace, ať už to jsou obce s rozšířenou působností nebo neziskové organizace, doprovázející organizace, pracují. Dlouhodobě to vnímám, takže je opravdu náročné tyto především tedy příbuzenecké pěstouny motivovat vůbec k nějakému dalšímu vzdělávání, k těm povinnostem, které mají plnit, které jim vyplývají z dohody o výkonu pěstounské péče. Takže to je zase jedna z dalších, nebo jedno z dalších témat, o kterým jsme tady mluvili už i dopoledne, jakým způsobem vůbec motivovat, protože mnohdy prostě nám na vzdělávání příbuzenečtí pěstouni nedochází, prostě to nezajímá, nebo možná neznají důvod toho, proč by se měli tedy vzdělávat. Můžeme se tady bavit ještě o specifické skupině negramotných příbuzeneckých pěstounů, tam je ta práce samozřejmě ještě mnohem náročnější. Takže vůbec tady to téma toho vzdělávání plus tedy nějaké další povinnosti, které jim vyplývají z dohody o výkonu pěstounské péče, s tím, že nějaká koncepce nebo možná metodika toho, jak pracovat s příbuzeneckou pěstounskou péčí, vlastně celorepublikově není. Samozřejmě organizace, doprovázející organizace si dělají své metodiky, jakým způsobem pracovat tedy s příbuzeneckými pěstouny, a my v rámci projektu, v rámci projektové aktivity tedy tuto metodiku taky chystáme, tak jak už jsem dopoledne zmiňovala. Především, co se tedy týče jak podpory pěstounů příbuzeneckých, tak nastavení vůbec služeb, protože víme, že je to prostě skupina specifická, potřebuje jiné služby, jiný typ služby, než příbuzenečtí pěstouni, pěstouni dlouhodobí, takže je to opravdu o tom to nějakým způsobem nastavit vůbec u tady této specifické skupiny. Možná začnu vůbec tím, co tady zaznělo dopoledne, a to je nějaká příprava příbuzeneckých pěstounů vůbec, než tedy vstoupí do toho systému náhradní rodinné péče. My víme, že tato skupina se nijak nepřipravuje. Mnohdy jsou to situace, kdy se rozhoduje o příbuzenecké pěstounské péči ze dne na den, kdy prostě máme děti, které z nějakého důvodu nemohou zůstat v rodině, a v té rychlosti se prostě oslovuje příbuzenectvo
samozřejmě, které buď máme jako nejblíž, nebo prostě na které máme kontakty a tak podobně, takže vše probíhá jako v hrozné rychlosti a není to opravdu tak, jak to bývá u pěstounů dlouhodobých, kteří prostě k tomu svému rozhodnutí stát se pěstouny dozrávají mnoho a mnoho měsíců. Tady to je opravdu rozhodnutí mnohdy z hodiny na hodinu, ze dne na den, takže už v tom je ta situace samozřejmě specifická. Tito pěstouni nejen tedy, že se nepřipravují, ale samozřejmě mnohdy ani neví, do čeho jdou, nebo ty povinnosti a práva, která jsou s tím spojená jako s výkonem pěstounské péče, tak jak to je nastaveno teď, tak jsou jim vysvětlená jako velmi obecně a vlastně až v té konkrétní zkušenosti pěstounské péče zjišťují, co tedy pěstounská péče jako obnáší všechno. Myslím, že jsme se s tím setkali hodně v roce 2013, když prostě se uzavíraly první dohody o výkonu pěstounské péče. Myslím, že pěstouni, kteří pečovali o dítě například 15 let, tak vůbec netušili, o co se jedná, co se po nich bude chtít. Ale samozřejmě všichni víme, že ta potřeba nějakého dalšího vzdělávání a práce s tou příbuzeneckou rodinou je tu potřeba. Teď tady vidím, že se... Já bych za pěstounskou organizaci pouze upřesnil, že u těch příbuzných ne vždycky to probíhá tak, že se ta rodina neprověřuje. Například pokud je dítě umístěno v ústavním zařízení nebo klokánku, tak probíhá nejprve hostitelská péče. Na základě toho se vyhodnocují ty návštěvy. Zároveň probíhá místní šetření v té rodině. A dokonce jsem se setkal ve dvou případech, kdy se jednalo o příbuzné jako vzdálenější, jo? Že to nebyly prarodiče, ale v jednom případě to byla nějaká sestřenice a v druhém sousedka, tedy osoba blízká, že dokonce soud nařídil psychologické posouzení těch žadatelů na krajském úřadě, kde teda to nějak asi během dvou měsíců absolvovali, pouze jim byla prominuta příprava. Takže aby jsme byli objektivní, aby to nevyznělo, že vždycky je to narychlo, tak se opravdu, pokud je ten prostor pro to, tím ta sociálka zabývá. Děkuju. Jo, k tomu bych určitě ráda doplnila, že jsem nemyslela, že se to tak děje u každého případu. Samozřejmě v různých krajích je praxe různá, ale na mnoha soudech opravdu i příbuzenečtí pěstouni nebo soudci toho případu si žádají o nějaké jako posouzení vůbec těch příbuzeneckých pěstounů, to samozřejmě jako ta praxe taky takto funguje, takže nevždy je to tak, že to dítě se umisťuje takto narychle samozřejmě a mnohdy to trvá, než vůbec to rozhodnutí tedy je nějakým způsobem pak platné. Takže mnohdy si i soudy žádají o posouzení, ale samozřejmě to posouzení není totéž jako u zprostředkované náhradní rodinné péče a samozřejmě by ani nemělo být. To jako myslím, že se shodneme, že ta forma by měla být odlišná. Zároveň, co se týče toho ještě dopoledne diskutovaného tématu oddělení příbuzenecké pěstounské péče, tak jak už jsem zmiňovala, za nás, tak jak my teď nastavujeme vůbec tu metodiku, tak oddělení příbuzenecké pěstounské péče je rozhodně jedno z témat, kterým se zabýváme. My máme vlastně jakoby v rámci toho systému čtyři základní cesty, co s příbuzeneckými pěstouny udělat. To první je nechat ten systém tak, jak je teď, to znamená, tak jak všichni víme, že to v praxi úplně nefunguje. Nějakou další variantou je pěstouny příbuzenecké úplně vyjmout ze systému, což je varianta, kterou udělali v Portugalsku, mám pocit, a moc se jim neosvědčila, prostě ten systém skolaboval. A pak máme nějakou další variantu a tou je prostě tu příbuzeneckou pěstounskou péči jenom nějakým způsobem oddělit od té zprostředkované pěstounské péče a nastavit specifické služby a specifickou podporu, včetně samozřejmě podpory finanční, včetně například
jiného druhu dávky nebo jiného pojmenování té dávky a opravdu oddělit zprostředkovanou náhradní péči od té příbuzenecké. A to je varianta, kterou my se budeme v rámci projektu vydávat. Je to varianta, kterou budeme systémově připravovat a pak už to bude záležet na dalších lidech, zdali tato vlastně systémová varianta bude přijata nebo nebude. Takže to je za nás. Děkuji. Já myslím, že je potěšující slyšet, že ministerstvo se tomu hodně věnuje. Současně myslím, že máme teda dneska unikátní možnost se k tomu v té následující hodině prostě podrobně dostat. Třeba zvládneme tu příbuzeneckou, to, co se tady tomu chceme věnovat, probrat za půl hodiny, ale neomezovala bych to, dokud to neprobereme, protože vlastně ta témata, co zazněla, že podle situace, jak kdy, ale někdy chybí tedy příprava, neznalost povinností, práv, potom někdy chybí to důkladnější prověřování těch kompetencí, to psychologické posouzení, které zaznělo, je skutečně jenom někdy. A potom zatím jsme se vůbec nebavili o tom, jaké služby příbuzenští pěstouni potřebují, jaký druh podpory. Zaznělo tady, že už dnes ten nárok na odměnu je daný tím počtem dětí, tím stupněm závislosti nebo vyloženě individuálním posouzením špatné finanční situace. Ale ještě jsme se vůbec nebavili o tom, jestli by vlastně nebylo vhodné metodicky nějak jinou kategorii pojmout tu širší rodinu vedle prarodičů. Tak to jenom tady chci ještě zdvihnout jako téma, že právě jak zazněly ty sestřenice, tety a podobně, tak to je skutečně přece jenom širší rodina a ti prarodiče, to tam je vlastně polovina z těch příbuzenských pěstounů, jsou prarodiče, čili zhruba 4000 osob a ta druhá polovina je prostě ta širší rodina a určitě tu jejich motivaci pomoct dítěti, který znají a s tou širší rodinou má vazby, určitě tuhle motivaci bychom podpořit měli. Takže já teda moc vám děkuju za to, jaksi nadějné, že i to, co tady dneska zazní, vy vlastně velmi pozorně sledujete, ale možná bychom si měli říct z té vaší praxe, co tedy udělat, aby to co dnes pomáhá 8000 dětem, fungovalo minimálně 8000 dětem, protože 8000 příbuzenských pěstounů, tak aby to fungovalo co nejlépe. Děkuju moc za slovo, já jsem vás nechtěla rušit, já jsem se včera vypovídala na sociálním výboru, takže budu stručná. Každopádně tomuto tématu se věnuju už vlastně pátým rokem a myslím si, že si s dovolením dovolím říci, že už o tom taky něco vím. Samozřejmě máme tady už jedinou zástupkyni ministerstva práce, je to škoda, protože bychom se mohli zeptat i na další věci kolegyně, ale já nebudu vstupovat, povídejte, diskutujte, já to ráda poslouchám, protože jste vy asi největší odborníci, co tady sedíte, ale možná by mě zajímalo, jak jste tady zakončovala tu poslední část v rámci té příbuzenské pěstounské péče. Bylo to tady řečeno, Ústecký kraj to hodně trápí, soudy na to přihlíží různě, i přes OSPODy a jejich nedoporučení a tak dále. A víme, to bylo to tady řečeno, ale já furt řeším sama v sobě v hlavě a tak nějak jsem se o tom i bavili s kolegy tady v Ústeckém kraji, proč neustále řešit příbuzenská pěstounská péče, jestli to je v blízkém nebo v rozšířeném kruhu té rodiny, tak si stále myslím, že by to měla být forma toho, že ta rodina se chce postarat o toho svého člena rodiny, když prostě nebudu říkat, jaký to je část. A tím pádem si nemyslím, že by tam měly být priorita ty peníze. To znamená, ano, samozřejmě, pomáhat by se mělo, ale v mnoha případech, a u nás bohužel to tak vidíme často, paní ředitelka to tady trošku nastínila, že si jí to nechce věřit, my tomu věříme, že to ve velkém procentu u nás dělají pro ty finance, ale pak zjišťují, že jim právě jdou na to ty exekuce a vy to pak řešíte. Takže jestli by to nemělo být tak, že ano, já chci pomoct tomu svému příbuznému nebo těm příbuzným dětem, co se stalo, ale aby to nebylo na základě toho a my s tím máme spojené ty finance. Máme mnoho případů,
kdy prostě opravdu to řeší, vůbec nikdo neřeší finance, kolik z toho jde a tak dále, ale řeší situaci rodině. Ale bohužel máme i mnoho případů, kdy se řeší prvotně díky tomu, že se získají rodiny. A máme tam i rodiny, kde opravdu, věřte, těm babičkám byly odebrané ty děti, které dneska mají ty děti. A teď se jim svěřují do pěstounské péče. Takže já bych to viděla, že ano, příbuzenská pěstounská péče, bych to vymazala za mě osobně. Samozřejmě může se bavit různá specifika. Dobře, doufám, že se nikomu nic nestalo. Ale já bych to opravdu viděla, takže chceme pomoct prostě těm nejbližším naší rodině a ty peníze měly by jinak a měly by se to řešit jako něco jako forma adopce. Proč jsou upozaděny adopce? Nezlobte se, já to tak vidím. S adopcí je, padá všechno, tam nejsou žádné peníze, žádná pomoc ani od státu, když vlastně potřebují pomoc třeba v kritických letech těch dětí puberty, bylo to tady řečeno, víceméně se musí starat jako klasická rodina. Tam bych třeba viděla já další pomoc od státu, není to tam. Proč to neudělat touhle formou? A pak oddělíme klasickou pěstounskou péči, jak teda profesionální, tak tu dlouhodobou. Děkuju. Jenom k těm adopcím, já myslím, že právně volných dětí je naprosté minimum, že to je skutečně ten právní důvod. Pokud někdo víte něco jiného, tak mě opravte, ale skutečně my se bavíme o dlouhodobé pěstounské péči proto, že tak, jak je nastavený náš systém, tak těch právně volných dětí, které by čekaly na osvojení, je opravdu málo. Proto to řešení, proto gro dětí ohrožených je to pěstounství. To je jenom rychlá reakce. Opravdu prosím, když tak mě opravte. A potom ta, celého toho spolupracujícího kolečka i se soudy, tak já už jsem začala spolupracovat s tou asociací opatrovnických soudů a budu moc ráda, když to prohloubíme, ale myslím, že právě dnešek by měly být vstupy, co tedy se má zohledňovat. Já z toho, jak se takhle teďka po sobě koukáme, si říkám, že teda zní otázka asi přesně, co teda by mělo být to metodické, že by příbuzenští pěstouni, ať už jim budeme říkat jakkoliv, ale prostě ti příbuzní, kteří jsou ochotní se starat, co tedy udělat, aby to fungovalo dobře. To je zase Ústí nad Labem, Tůmová Petra. Já jsem nad tím přemýšlela právě na tou příbuzenskou pěstounskou péči jakoby s celým mým týmem a přišli jsme na takové řešení, který bych tady teda chtěla předníst. Za prvý chtěla jsem tady hlavně zmínit i péči jiný fyzické osoby. To jsme úplně opomněli a ta je úplně mimo jakoby dávkový systém. Vlastně pěstounská péče nastupuje v případě, když rodičům dítěti nelze určit výživné. Pokud lze určit výživné, tak dítě je svěřeno, ať už babičce nebo někomu osobě blízký nebo nějakému jinému příbuznému do péče jiné fyzické osoby. V mnoha případech rodičům stanoví výživný prostě úplně minimální, třeba 500 korun, 300 korun, u nás to prostě v Ústí tak je, a tím pádem to dítě už není svěřený do pěstounské péče. Já bych navrhovala, aby se pěstounská péče příbuzenská spojila i s péčí jiný fyzické osoby, aby dávky byly vypláceny těmto rodinám, ale byla vyplácena jenom pouze úhrada potřeb dítěte, kde vlastně tomu dítěti budou pokryty náklady vlastně i rodičů jakoby místo výživného, ať potom úřad práce vymáhá teda to výživné po těch rodičích, tím pádem děti by byly pokryty nějakým základním finančním jakoby zajištěním. To mi přijde jako spravedlivý i vůči těm dětem, co jsou v péči jiný fyzické osoby. Tak to je konkrétní návrh. Péče jiné fyzické osoby jako právní institut, nevím, nemám tady data, jak je to často využíváno. Jenom se chci ujistit pro naši diskuzi, tam není, protože je vyměřeno to výživné, byť minimální, tak už tam není žádný příspěvek na úřadu potřeb dítěte. Nula. Tato rodina dostává přídavky na děti a normálně, když je třeba to rodina, která je v hmotný nouzi, tak jsou všichni počítány jako osoby ve společné domácnosti, jo? Jakoby dostávají tadyhle ty dávky na zajištění. Příspěvek na bydlení, doplatek na bydlení. Vyplácí se tam vlastně klasické dávky jako do rodiny, tam to také funguje. Já bych jenom velmi krátce zareagovala, vy jste říkala, že by měl potom úřad práce vymáhat výživné po biologickém rodiči v případě teda toho pěstounství, kdyby tam byla úhrada jenom, jenže když nebude soudem stanoveno,
tak nemáme co vymáhat, ale, rozumíte? Takhle, kdyby to bylo dané, jako je to u pěstounské péče, ta úhrada potřeb dítěte, tak úřad práce potom podává návrh soudu na určení výživné rodičům. Úřad práce vymáhá tady hlen 100 po těch rodičích, i teďko v pěstounské péči. Takže tady to, kdyby zůstalo, tak vlastně v podstatě by to vymáhali taky po těch rodičích. Kdyby tam zůstalo tady hlen 100 jakoby na stejno, jako u té pěstounky. Že by byla, já nevím, pěstounská péče příbuzenská, nebo nějak bychom to nazvali, byly by tam v tom zahrnutý i péče jiné fyzické osoby, i pěstounská péče příbuzenská a bylo by tam nastavena výplata jenom té úhrady potřeb dítěte. Já jsem nechtěla na to reagovat, jenom jsem chtěla reagovat na to výživné, ale když už jsme u toho, tak musím říct, že tenhle ten návrh teda vznesly i teplické, i lounské kolegyně, z OSPODu, kde mi tady to říkali taky, že by příbuzenský pěstounský péči dali pouze úhradu potřeb dítěte i ostatní jednorázovky kromě odměny pěstouna. Jo, tak tam tohoto teda navrhovali oni taky. Já jsem to tady nevznesla, protože úplně až tak ne to. Jo, dobře. Děkuji. Já bych ještě krátce zareagovala. Vnímám to tak, že tady v Ústeckém kraji je ta situace opravdu specifická, protože znám praxi i z jiných krajů a tam ve chvíli, kdy pěstoun má exekuce, tak nebo ve chvíli, kdy si žádá o pěstounskou péči a má exekuce, tak soud prostě dítě do pěstounské péče nesvěří. Jo. S tím asi souvisí ještě to, o čem jsem mluvila, zdali tedy nevytvořit úplně jako jinou dávku pro tady tuto specifickou skupinu a bavit se o tom, jestli odměnu pěstouna ano nebo ne a jestli příspěvek na úhradu potřeb dítěte ano nebo ne. Ještě jednou se omlouvám, já, že to také zdržuju, ale přece jenom musím říct, že už to také vlastně funguje, protože my zrovna teďka v Bylině jsme udělali to, že OSPOD nám nedoporučil zvláštní zřetel jenom z důvodu, že byli pěstouni určení, že byli zadlužení, měli exekuce, tak nám nedoporučil zvláštní zřetel a my skutečně vyplácíme pouze všechny tři dávky, kromě pěstouny, odměny pěstouna. Takže už to vlastně funguje přesně podle té instrukce, jak jsem ji tady chválila a tam to vlastně už tohleto je, tenhle ten institut. Akorát se musí, teďka řeknu to ošklivě, pochlapit OSPOD a musí do toho dát to svoje. Jo? A to je právě, že by měl být podpořen buď ještě možná víc metodickým materiálem, nebo možná i, jo, aby byl zaštítěn, protože skutečně se někdy, opravdu je to někdy velmi náročný, aby sociální pracovník, anebo vlastně celý OSPOD se o to postavil. Jo? Beru to. No, ale když je to pak jedný příslušník, jako by třeba teta, tak na ty dávky nesáhnou. Ne, teta ne, rozšířenější. No, počkejte. Ano. Podle té instrukce je dobře, tak rozšířit instrukci. A to je ke všemu ani nemusí být legislativní změna, to stačí jenom změna na ministerstvu. Ano, jo, metodiáku. Teďka to zní jako jedno konkrétní opatření a přitom bylo, pokud vím, trošku mimo mikrofon. Takže ještě jednou, máme tady instrukci, která by potřeba doplnit. O co? O, nejenom, aby tam byly prarodiče, ale i širší příbuzenský okruh, to znamená teta, osoba blízká prostě, rodina, ano. Já bych se chtěl zeptat paní z úřadu práce, protože pěstoun příbuzenský vypadne z hmotné nouze, pak se čeká na přiznání těch dávek, takže tam může být taková chvilková krize, ale některé ty dávky může potom třeba nějakým způsobem požadovat dál třeba příspěvek na bydlení. Jo? Ano. A teď ten prarodič má vyživovací povinnost k těm vnoučatům taky, ale ono je to i v obráceně. A on jí musí mít soudně stanovenou. On jako, no. Nebo když má pěstounskou péči, tak to jako přehlídne, protože ji nemůže dostat s ohledem na nízké příjmy. Takže to by, aby byla vymahatelná, tak by musel mít soudně stanovenou. To soudy nedělají. Já jsem se s tím ještě nesetkala, jestli by ano. No, já jsem se setkal třeba, že úřad práce započítal do příjmu rodiny příjem toho dítěte v pěstounské péči. Že jako má vyživovat toho dědečka, protože ty vyživovací povinnosti jsou vzájemný. Příjem rodičů, dětí, dětí rodičů i prarodičů. Takže jsem se chtěl zeptat na tuhle problematiku. Co tím příjmem bylo? To znamená příjem z brigády nějaké? A ne, příjem byl dávka na potřeby dítěte. Úhrada potřeb dítěte se nezahrnuje do toho. Odměna pěstouna ano. Na hmotnou nouzi určitě ne. A na státní podporu už vůbec ne. Odměna pěstouna. Příspěvek na bydlení ale není dávka dítěte, to je dávka pro celou rodinu. Do toho posuzovacího procesu se zahrnul příjem dítěte, to je jeho dávka, protože je příjem dítěte, jo? Ten na potřebu dítěte.
Teďka se přiznám, chviličku budu váhat, odměna pěstouna se 100% nezahrnuje do dávek státní sociální podpory a teďka já bych vám řekla, že i nejvíce i uhrada, ale teď na 99% si myslím, že ani uhrada, ale já vám, když tak to zavolám. Teďka mi to malinko vypadlo, odměna určitě ne, ale já si myslím, že žádný dávky z pěstounské péče do státní podpory, do hmotné nouze ano. Do státní podpory si myslím, že ne, ale můžu si to radši ověřit, jestli tam někoho chytnu teďka teda. Nebo nemohla bych vám to písemně odpovědět? Paní ředitelko, oběd je započítáno. Takže děkuju, ježiši, děkuju moc. Takže skutečně nezapočítávají, takže není možné, aby ta uhrada byla započítávána. Není možné. Děkuju teda, stydím se. Takže ještě jednou, aby to bylo úplně jasný, takže jak uhrada potřeb dítěte, tak odměna pěstouna se nezapočítává. Ale myslím, že k chybám někdy dojít může, že jako tam to nepochybuji, že se to stát mohlo. Takže my se teďka bavíme o tom, že jedno řešení, které vy vidíte, je doplnit vlastně tu instrukci čistě ministerskou o ten širší příbuzenský okruh, víc uplatňovat ten institut péče jiné fyzické osoby, což je zase ta problematika tedy výživného a problematika toho, když tam pak reálně chybí ta úhrada potřeb dítěte. Co ještě s tím, jaké služby by příbuzenští pěstouni potřebovali, z té praxe poznáváte, že by to bylo něco jiného, nebo že reálně ta potřeba je podobná jako u jiných dlouhodobých pěstounů? Já jsem ho i napsala na ten lísteček podobný návrh, že teda příbuzenští pěstouni či pečovatelé by byli teda jako v jiné skupině a že by pro ně, protože chápu, že mnozí prarodiče nebo příbuzní, když se ocitnou v situaci, že musí o dítě pečovat, tak nemají dostatek finančních prostředků, že by teda byla vytvořena dávka státní sociální podpory právě na úhradu potřeb těchto dětí. Ale když tady vlastně padl ten návrh, tak pořád se o tom mluví jako o příbuzenské pěstounské péči. A já si myslím, že to slovo pěstounské by v takové situaci teda mělo jako odpadnout, protože to je příbuzenská péče. A vlastně pořád tam dochází k tomu pletení těch pojmů a prostě pro mě ta konotace slova pěstoun je někde jinde, než v tom, jak se mi jeví příbuzenská pěstounská péče, tak. Zaznamenala jsem jako možný návrh, že prostě ta příbuzenská péče by byla nějak dávkově ošetřená, ale jinak pojmenovaná. A i tím by bylo to mimo kategorii pěstounů. A vy jste chtěla. Tak, ale já jsem si vzala paní Dvořáková mikrofon. Omlouvám se. Alexandra Tichánková, Děti patří domů. Já bych akorát tady k tomu návrhu řekla, že pěstouni nebo příbuzenští pěstouni dosavadní by nám pak mohli vypadnout z toho našeho systému služeb. A u nich ty služby vnímám jako hodně důležité. Protože právě tím, že si neprošli přípravou, nejsou na tu péči zvlášť připravováni, tak potom by neměli už jakoukoliv pomoc. Já bych to viděla ze dvou hledisek, jako aby nám ty děti prosperovaly v té příbuzenecké pěstounské péči. Za prvý bych tam možná trošku opravila, že ty příbuzní tu neznalost povinností a práv. Oni to moc dobře znají, akorát si ty povinnosti neplní. A s tím souvisí to, že si myslím, že pokud teda příbuzní pečují o ty děti a neprošli tím odborným posouzením a přípravou, že to vzdělávání konkrétně potřebují mnohdy mnohem víc než ty prověření pěstouni. Často jsou to příbuzní, kde prostě opakovaně v rodině ta péče selhává. Babičky, dědové, jo, kteří třeba i selhali v péči o vlastní děti, jak jsme tady mluvili. Takže si myslím, že je tam potřeba, aby se změnil trošku i ten přístup toho dospělého v té péči o to další dítě, aby tam nedošlo znovu k selhání. A to si myslím, že by mu výrazně pomohlo právě to vzdělávání a ty služby toho doprovázení. Takže tady bych se vrátila k té původní myšlence, co říkala kolegyně Tůmová, a co bylo i původně v zákoně, že pokud si pěstouni nebudou plnit své povinnosti, tak tam bude sankce. Jo, stejně jako já, když si v práci neplním povinnosti, tak mám sankce a pokud je odměna pěstouna považovaná za plat, tak si myslím, že by bylo úplně v pořádku, pokud si nebudu plnit povinnosti, hrozí mi sankce, že budu mít odebranou odměnu pěstouna, anebo že může dojít ke změně, že to může být důvod pro změnu výchovného prostředí pro dítě. Jo, aby to prostě bylo jasně nastavené,
aby na straně i těch dospělých prostě tam byla nějaká snaha změnit ty svoje výchovné přístupy. Však opakovaně prostě od těch babičků, dědeček slyšíme, co vy mi tam budete povídat, já jsem vychovala tady 3-4 děti a jako, co mi tady budete povídat, já všechno vím a znám. Jo? Vypolkne to otázku, ale jak, když ty vnoučata teda nemůžou být v rodině. Takže bych to dělala z první strany, ty dospělí trošku jakoby motivovat a i nějak jako v některých případech i pod hrozbou té sankce tlačit prostě k nějaký trošku změně těch výchovných postupů, aby měli víc těch vědomostí. Co potřebují ty děti v náhradce, tak samozřejmě nejvíc ta láska, bezpečí, tady ty věci, ale mnohdy vlastně ti příbuzenečtí pěstouni, ta sociální úroveň je tam nízká v těch rodinách. Ty babičky mají základní vzdělání, jo, dneska děti od třetí třídy cizí jazyk, tady v tom těm dětem vůbec nepomůžou. Takže tam si myslím, že hodně ty děti u těch příbuzných potřebují doučování. Tady je mi trošku líto, že třeba ze státního příspěvku na výkon pěstounské péče nemůže být doučování hrazeno. To si myslím, že by bylo mnohdy pro to dítě potřebnější než třeba letní tábor. Jo, teď nemyslím to úplně, ale jako cítím to, že prostě aby jsme mohli, protože víme, že ta babička, tetička prostě to nedají v té rodině, mají základní školu, v osmičce nějaký rovnice s dítětem, vyjmenovaný slova neumí, jsme ve třetí třídě, násobilku, no o tom bych pochybovala, ani někdy tu možná neumí. Takže pro ty děti, aby jsme mohli prostě uhradit to doučování a tady v tom případě třeba i větší napojení na Sazky, protože když ta rodina je, tam jako nemůže tam všechno zachránit doprovázení, ale spolupráce i se Sazkou a tady zase, což nás občas bolí, to vím od kolegyně z OSPODu, že Sazky chtějí motivovaný klienty. Jo, a bohužel, když ta rodina je potom jako nemotivovaná nebo nechce docházet do té Sazky, tak ta Sazka jakoby bohužel docela často potom ukončí tu spolupráci s tou rodinou, protože oni nepřijdou, nechodí. Jo. Je to práce, jako já to vím z terénu, že ty kolegyně ze Sazky, který to opravdu dělají ze srdce, tak prostě ráno jdou v 7:30 do rodiny, nebo v 7 vzbudějí pomalu rodinu, odvedou dítě do školy, protože jinak by to dítě do té rodiny nedošlo. Odpoledne ze školy si ho zase vemou, stáhnou ho rovnou na doučování. Jo, takže tam je potřeba prostě v některých případech opravdu taková hodně intenzivní práce s tou rodinou, ale tady to si myslím, že už není v silách toho doprovázení tady to všechno zajistit, takže nějaká třeba větší propojenost s těma Sazkama a aby to nebylo jenom o těch motivovaných klientech, čeho oni opravdu v některých případech nechtějí prostě, nebo nemají o to zájem. Z jejich pohledu je to všechno v pořádku té rodiny, takže jakoby, že tam si myslím, že by určitě byl taky prostor pro to, a aby tam ty děti prosperovaly. A potom samozřejmě nejčastěji nám ta příbuzenecká nebo obecně pěstounská péče selhává s nástupem puberty. Jo, a tam se zase vracíme potom u těch prarodičů, ta věková nepřiměřenost. To, co když budu padesátník a dítě se mi v 15, já nevím, opije někde pivo, že si dáj, jo, nebo nepřijde v 9 a napíše jenom SMSku, přijde v 10:30, tak třeba já budu ráda, jo, dobrý, dal mi vědět, je v pořádku, přijde v 10:30, pak si to s ním vyřídím. Ale prostě obecně kolikrát babičky potom z našeho pohledu to, co není až tak úplně nutný hrotit, prostě chtějí zrušení pěstounky, protože to dítě je hrozný. On si dal to pivo a on nepřišel v 9, když má v 9:30 spát. A on mi napsal jenom SMSku, že přijde až v 10, jo. Ale byla to babička, který bylo 80, prostě a ona chce jít v 9 spát a chce, aby ten 16-letý byl v létě v 9 doma, když on v 9 chce být ještě někde s kamarádama venku. Takže tady to nevím, jak tady to uchopit, jo. Tam je to prostě asi daný tím mezigeneračním rozdílem. A tady s tím si myslím, že to je takový neřešitelný, prostě pokud tam je takhle ten mezigenerační rozdíl, takže v těch 15, tam vždycky říkáme do těch 17, když to překlepou nějak, vydržej, tak už to dotáhnou, ale tu pubertu prostě překoná. To bych viděla jako velkou, jako obecně u těch pěstounských péčí. Ty pěstouny prostě dlouhodobě tady na to připravovat, že v té pubertě tyhle problémy nastanou, aby ty pěstouni měli i tu podporu tady to zvládnout a aby na to jako trošku nahlíželi s nadhledem. A jenom ještě se omlouvám za mírnou vsuvku. Jak tam máte nárok na odměnu? Tím je myslena odměna pěstouna?
tak ale jako tam nárok na odměnu pěstouna má každý pěstoun bez ohledu na počet dětí. Mění se výše dávky podle počtu dětí, podle stupně závislosti, ale určitě prostě jakmile rozhodnuto o pěstounské péči, tak je nárok odměna pěstouna a jediná výjimka jsou právě ty babičky, dědové, kde se ještě řeší případ hodný zvláštního zřetele. Ale jinak prostě, jakmile mám dítě v pěstounské péči, tak mám automaticky nárok na odměnu pěstouna. Já bych to chtěla ještě jednou upřesnit, protože to je právě ta hrozně důležitá věc, proto to bylo v těch podkladech a proto je to tady znova napsané, že právě u té příbuzenské pěstounské péče zdaleka ne všechny soudy automaticky tu odměnu přiznávají a právě posuzují tu špatnou finanční situaci. Ale soud nepřiznává odměnu pěstouna, soud rozhoduje o pěstounské péči. Úřady práce. To přiznává úřad práce, takže tam potom jedině, když to je jakoby rozhodnutí od osvěření do pěstounské péče, jako je ti myšleno, jo? Vozidlo, nebo příspěvek na motorový vozidlo je od třech dětí, že jo? Stane to 100 tisíc do výše 75%, nebo od těch 200 tisíc. To jsme asi neřešili, ten příspěvek na motorové vozidlo. Já spíš si myslím, jestli tam nebylo, jestli zvážit ten nárok na odměnu legislativně upravit, že u těch příbuzenských pěstounské péče, jestli nevýjmout, nebo ano, jo? A teď se o tom debatuje, jo? Proto tam to nosné téma bylo takovéhle. Proto se tam jako je tomu dobře rozumím, že ten systém je teďko jiný. A to jsme se shodli, že spíš ne, že by se to dalo opravit tou instrukcí, když ji rozšíříme i o tu tetu a tak dále. Tak, takže závěr zní spíš ne. Tak. Tamhle už se strašně dlouho hlásíte, já jenom bych ještě shrnula, co jsem tam psala, protože ne všichni to vidíte. Já jsem si dovolila trošku se snažit zobecnit to, co vy jste říkala, že teda právě ty starnoucí prarodiče potřebují podporu jak s tím doučováním, tak s intenzivnější práci s rodinou, vy to vidíte, že přes Sazky. Já bych se ptala ještě po komunitní práci, jako vyloženě, že sociálně aktivační služby samozřejmě, ale jak to jako v celé té vůbec širší komunitě. A pak jste zmiňovala obecně vlastně podporu v pubertě a to si myslím, že máme tady pěstouny, tak i jako je hodně velká otázka vůbec, jak poskytnout podporu právě v tomhle obtížném období obecně i dlouhodobým pěstounům. To mě přijde, že je velké téma. Já vám hnedka dám slovo, jenom když jsem se snažila zjistit různé inspirace, jak to mají kde, tak i třeba jsou služby vlastně jaksi víkendových podpůrných odlehčovacích pobytů v rodinách, které podporují jak biologické, tak pěstounské rodiny prostě náročných dětí. Takže to třeba funguje v některých amerických státech. Ale to jenom říkám jako příklad, jako víkendové odlehčovačky v rodinách. Aby vlastně ten víkend mohl být pro regeneraci. Jako, takže něco takového směrem k podpoře v pubertě se někde uplatňuje v některých státech téhle planety. A vy máte slovo. Jo, můžu. Lenka Mašková, Centrum pro náhradní rodinnou péči. Pardon. My doprovázíme rodiny, máme jich zhruba 100 a z toho asi 75% jsou příbuzenské rodiny. A jenom bych chtěla upozornit na to, že vlastně i do těch příbuzenských rodin jdou děti, co jsou traumatizovaný s vážnými poruchami attachmentu a že co vidím jako důležitý já, je hodně opravdu prověřovat, do kterých rodin je možný ty děti svěřovat a do kterých ne. Jo, protože zjišťujeme v praxi, že opravdu u spousty rodin si říkáme, že tam by ty děti vůbec neměly být, protože potřebují, tady už to taky zaznělo, terapeutické rodičovství a ty prarodiče, co sami vlastně selhali ve výchově svých dětí, tak nemají vlastně kompetence k tomu, aby ty děti tam dostaly zrovna tady tu péči, kterou potřebují. A myslím si, že je to teda hodně o tom začátku, opravdu pečlivě uváží, který rodiny na to mají a který rodiny nemají na tu vlastně celodenní péči o děti. Jo, že by byla tady možnost
že by prostě děti vyrůstaly u klasických pěstounů a k babičce, k dědečkovi by jezdili na víkendy, na prázdniny a nějakým způsobem by se ta péče doplnila. Že by ty děti prostě nepřišly o prarodiče, ale zároveň prostě měly ty podmínky, které potřebují k tomu, aby se v těch rodinách uzdravily. Jo, protože jinak ty problémy se v těch rodinách jako generačně kumulují a nevyjde se z toho vůbec ven. Tak. A jenom ještě z toho důvodu si myslím, že je dobrý, aby ty příbuzenské rodiny rozhodně měly odbornou péči, aby nevypadly ze systému kontroly a podpory, a myslím, že ta odborná pomoc je v tom jako nejdůležitější. Myslím si, že ještě důležitější než vzdělávání. Tak. Já bych možná chtěl upozornit na to, že ty příbuzný, to je širší problematika. Můžou mít pěstouni, sourozence, jejich svěřeného dítěte třeba v nějakém ústavním zařízení, když o něj zažádají, tak už můžou být považovány jako osoba blízká, jo? Že třeba chtějí toho sourozence. Dalším tím okruhem problému je, že třeba se dědeček dozví, že jeho třeba žena z prvního manželství, kterou 20 let neviděl, prostě někde nechala děti v klokánku, tak to v podstatě jakoby cizí osoba, jo? Pro ty děti. Jo? Ne vždycky je ten příklad, že matka odjede do Anglie, táta je ve vězení a náhodou u nich bydlí teta na návštěvě, která si ty děti nechá. Takže jako opravdu je to hodně, hodně jako specifický. Jo? Takže úplně se nedá prostě ty příbuzný z té pěstounské péče vyřadit. Možná u těch prarodičů, ale opravdu je třeba se tady nad tím zamyslet, jo, aby k tomuhle jakoby nedocházelo. Navíc já se bojím jedné věci, že když ty příbuzní třeba různě dotazujou v poradně, až budeme mít elektriku, tak už nám vrátí ty děti a takhle. Jo. Takže ta sociální situace tady v tomhle kraji je docela někdy dramatická a prostě ty rodiny nějakou tu podporu potřebujou. A je jedno asi, jestli to bude v kategorii pěstounská péče nebo nějaký kategorii sanace rodiny. Jo. Ale mluvilo se o tom v roce 2012 s panem inženýrem Miroslavem Macelou, jo, jak se připravovala ta novela, že ten systém, jako máme my doprovázející organizace, to znamená, že máme ty schvalované klienty, že nějakým způsobem jsme kontrolovaný řízení, jak pracujeme s tím klientem, bude i na tu sanaci. Že budou, jakož to přeženu, doprovodky těch velmi potřebných nějakých vytipovaných rodin v té sanaci. A já bych chtěl třeba říct, ta hostitelská péče taky by se měla nějakým způsobem teda financovat jednak ty služby pro ty hostitele a jednak teda taky, protože to často bývají sociálně slabší rodiny, jako z větší části to bývá, nemusí být vždycky, tak oni třeba nebývají ani na ten autobus a tak, jo. Samozřejmě můžou si zžádat v rámci mopky o nějaké prostředky, ale to často neudělají. Takže jako ta hostitelská péče by mohla zařídit, aby nebylo tolik dětí umístěných v těch dětských domovech. Samozřejmě vždycky, když je to vhodné a tak podobně. A tam by bylo dobré, aby tyto rodiny, které třeba ještě nejsou pěstouny, ale plánují se jimi stát, měly taky ty služby těch doprovázejících organizací. Stejně si myslím, jako i ty zájemci o tu cizí péči by měly být podchycený hned v tom zárodku, aby s nima někdo pracoval, vysvětloval jim to pěstounství a to realitu a tak podobně. Takže mám takový návrh, aby se ty služby rozšířily teda na hostitele, na žádatele o náhradní rodinnou péči a jak tady ještě někdo říkal, možná i na osvojitele. Dobrý den, Anna Krpcová, Asociace Dítě a rodina. Já ještě bych tady navázala na paní Maškovou, která mluvila vlastně o tom prověřování pěstounů. Já si myslím, že by stálo za to zvážit i možná možnost využívat u těch příbuzenských pěstounů víc vlastně ten institut předpěstounské péče. Jo, to znamená, tenhle institut už tady vlastně existuje a myslím si, že by to umožňovalo vlastně to, aby to dítě teda nebylo vytrženo z té rodiny, a zároveň by na to dalo čas na to prověřit
to, co vlastně říkala paní Mašková, prověřit ty příbuzné, jestli mají na to ty děti vychovat, jestli to prostě bude v zájmu toho dítěte a i třeba absolvovat nějakou přípravu. Myslím, že tato přechodná nebo předpěstounská péče by tohleto možná do určité míry řešila a ten institut teda existuje, akorát mi přijde, že v tomhle případě se vlastně vůbec nepoužívá. Já jenom obecně doplním tím, že je v občanském zákoníku, že soud může svěřit do předpěstounské péče a nemusí. Tak my v podstatě, i když zprostředkováváme pěstounskou péči a tam by to mělo být v podstatě povinná, ta předpěstounská péče, tak na některých soudech prostě řešíme to, že pro soud je to jakože nadbytečný úkon, protože pěstounská péče se dá taky zrušit. A jestli mám ta rozhodnout o předpěstounské nebo pěstounské péči, mám hodně práce, rozhodnu rovnou o pěstounské péči a pokud není něco v pořádku, sociální pracovnice mi to dají vědět a když tak tu pěstounskou péči zruším, stejně jako před pěstounskou. Takže tím, že tady je, není ta povinnost, ale ta možnost, tak tím některé soudy opravdu s tím máme zkušenost, že mám hodně práce, tak volím rovnou ten konečný krok, který je stejně zrušitelný jako ten předchozí krok. Akorát teda, co máme z diskuzí různých expertní, málo vlastně, kdy ten soud, tím, že už to bere jako, že je to konečný, tak nakonec tu pěstounskou péči zruší. Zatímco, jo, přece jenom ta předpěstounská je do určitý míry furt jakoby provizorní nebo dočasné řešení, které ještě není úplně finálně odklepnutý. To jenom. Jsem jenom chtěla, že vlastně to nejrychlejší řešení, stačilo by to jenom metodicky upravit ministerstvem, aby spody doporučovali víc. A nebo možná ministerstvo spravedlnosti, aby mělo nějaký krok. Jenom jsem ještě chtěla upřesnit, že na předpěstounskou péči dostávají vlastně úplně stejné pěstounské dávky. Ano, úplně klasika. Jo? Že tam není finanční rozdíl. Takže vlastně kromě toho institutu, že to je dočasné, tak vlastně se pro ty pěstouny téměř nic nezmění. Funguje to, jo. Dobrý den ještě jednou. Jean Paul, Krajský úřad Ústeckého kraje. My jsme se o tom bavili, já musím potvrdit slova všech kolegyní v tom smyslu, že opravdu příbuzenecká pěstounská péče je dle mého absolutně nesmyslný pojem. Buď to je to rodinná péče, anebo je to pěstounská péče, kde de facto není pokrevní pouto. To je první věc. Samozřejmě dalo by se to ošetřit, že pokud to soud svěří dítě do rodinné péče, jak to už úplně jedno, jakým způsobem to budeme nazývat, já půjdu trošičku dál, abych tady nehoučel, tak samozřejmě se v rámci dávkových systémů se dá nastavit. Soudce rozhodne o tom, že to dítě bude svěřeno do péče do rodiny, do širší rodiny a potom bude záležet na těch institucích, jestli je to oprávněný, aby ta rodina potom čerpala potřebné dávky, aby to posoudili ty oprávněné další instituce. Ve spolupráci OSPOD, úřad práce, po případě doprovázející organizace. Možná tady něco nezaznělo. Kolega se snažil rozšiřovat kompetence doprovázející organizací. Já si myslím, že to není potřeba. Opravdu oni mají specifické pole působnosti, ale co asi zřejmě chybí na tom trhu, je dostatek služeb pro v úzovkách normální rodinu a děti. Jo, to, to znamená. Nejenom v rámci sanace Sazky. Já vám můžu říct, jako Ústecký kraj, my máme absolutně nejvíce v rámci ústoty obyvatel, nejvíce registrovaných sociálních služeb v rámci celé České republiky. A furt nám to bopná ten systém a nějakým způsobem nám narůstá a furt všichni křičí, že služeb je málo. Takže opravdu, pokud v rámci rodinné politiky budeme mít dostatek služeb, co jsme říkali, psychologů, psychiatrů a dalších odborných služeb, tak pokud ta rodina bude mít nějakým způsobem problém, ať už je to v rámci běžné rodiny, nebo v případě, že to dítě bylo svěřeno do péče příbuzným, tak přece se potom, když budeme mít dostatečnou síť tady těch služeb, tak není potřeba rozšiřovat kompetence doprovázejících organizací. A je to v jiném systému. Samozřejmě v rámci systému sociálních služeb to může být ta dostatečná síť tady těch služeb pro rodinu a děti, ale zase zbytečně rozšiřovat kompetence doprovázejících organizací, tam je to specifikum jednoznačný. A zase budete nabopnávat i vy, že de facto vaše služby budete poskytovat od A až do Z, ale to není smyslem. Opravdu smyslem specifických služeb, já to vnímám jako sociální služeb a chceme to nějakým způsobem tady tou cestou jít, aby ty služby byly specifické, zaměřily se úzkou skupinu, jak co se týče cílových skupin a jejich služeb, ale opravdu máme i organizace, které nabízejí sociální služby, které mají registrovaných 7 druhů sociálních služeb a všechno nedělají tak, jak mají. Jo, to jenom takhle bych chtěl na závěr tedy. A ještě omlouvám se, musíme ještě už odjet na jinou další akci, tak já děkuju, že jsem tady s vámi mohl být. Opravdu, vy jste ty první, ty vlastně ty lidičky v té první linii a ta praxe je pro nás strašně důležitá, aby nějakým způsobem jsme mohli celý ten systém posouvat dál. Děkuju.
Jestli dovolíte, já se taky rychle rozloučím, moc se omlouvám, ale já musím ve 3 hodiny, doufám, že to stihnu, už být zase v Mostě, protože tam taky začíná další akce, takže děkuju moc za všechny vaše vlastně diskuzní dotazy, příspěvky a já myslím, že ze spoustu z vás se vlastně známe a se setkáváme při různých příležitostech, nejenom při této oblasti a věřte, že i ve spolupráci s kolegyní Richterovou tuto oblast chceme řešit dále, i když možná v některých názorech se trošku rozcházíme, ale jsem ráda, že kolegyně to pojala opravdu, že chce slyšet všechny názory, takže za mě a za i kolegy z Ústeckého kraje, s kterými úzce spolupracuju opravdu už těch 5 let, tak děkuju moc, že jste se také sešli a že opravdu máte zájem to řešit. Děkuju. Já vám ještě jednou děkuju, že jste přišli. Já vím, že se na spoustě věcí neshodneme, ale fakt jsem ráda za dialog a přeju, ať teďka dobře dorazíte tam, kam jedete. Tak nashledanou. My jsme byli vlastně v tom tématu metodického doporučení předpěstounské péče ministerstvem spravedlnosti, pak jsme skočili do tématu úplně zrušit příbuzenskou pěstounskou péči. Já bych se vrátila k tomu, jak to zvládnout, aby těch 8000 příbuzenských pěstounských rodin nějakým způsobem se o ty děti dál staralo, aby to fungovalo rozumně, protože stejně ten systém se nemůže měnit ze dne na den ani úplně z roku na rok, to je opravdu dlouhodobé směřování. Takže jenom k tomu ministerstvu spravedlnosti, to si myslím, že je prostě námět na dotaz, jak pojímají vlastně doporučení ohledně předpěstounské péče. Chcete vy za ministerstvo práce reagovat? Takže je prostor pro další komentáře, co se týče té, co říkal pan Giampoli, té služby podpor rodiny, to je jasný, že to je ta priorita, akorát to o tom dneska není, to bychom se mohli bavit úplně o všem, co je v sociálním systému. Takže zpátky k dlouhodobým pěstounům. Klidně si můžeme říct, že je téma těch příbuzenských pěstounů vyčerpané, jenom Když si to shrneme, bavili jsme se hodně o tom, jaké služby potřebují a už jsme se dostali k tomu terapeutickému rodičovství, k tomu, aby prarodiče mohli být skutečně prarodiči a nebyli tlačeni do té role jaksi pěstounských rodičů. Je tam ještě něco, co s tímto souvisí? Vlastně padlo i to, že vzdělávání někdy není ten klíč a že klíčem je to odborné provázení. Tak jestli ještě k tomu chcete okomentovat? Tak já se hlásím z kraje Vysočina, my jsme také doprovázející malá provázející organizace a tady k tomu tématu vzdělávání a odborných služeb, tak mám snad jenom připomínku, že se mi tady opravdu líbila ta diskuze dopoledne, kdy se pamatovalo na to, že to dítě má nějaké potřeby a že se dá potom nastavit ta péče toho pěstouna, ať už je to příbuzenský nebo ten běžný, že se dá nastavit na ty potřeby toho dítěte a to by mělo být asi teda hlavním smyslem nás jako doprovodek, takže já to ani tady od vás jako od kolegy nevnímám, že by to bylo o tom, že máme potřebu rozšiřovat své kompetence, ale že to spíš vnímám tak, že hledáme cesty, jak tu práci dělat co nejlíp. Nemám i tu ambici, že by se měly být doprovodky, ty, co teda pojmou pěstouny, ať už takové nebo takové, v rámci území celé České republiky, ale že je možná i fajn, že jsme místně dostupné a dokážeme pracovat s tím, co se děje na Vysočině, protože my bychom asi neuměli pracovat s tím, co se děje u vás v Ústí nad Labem. To teda opravdu si myslím, že je zase úplně jiný level. Tak když jsme se o tom i o pauze bavili s kolegyní, která pracuje takhle přímo s těma pěstounama, tak jenom bych i zmínila dobrou praxi, že příbuzní pěstouni jsou ti, co jsou historicky příbuzní a vstoupili do toho systému v tom roce 13, jakože to je něco novýho a bylo to pro ně jako velice zatěžující, ale ti, co přichází znovu a jsou příbuzenští, tak už jako to nevnímá jako takový nějaký velký oprus to vzdělávání a tu podporu, že si myslím, že si toho mnohý považujou. A že ta šetrnost nás jako doprovodek je potom i o tom, aby jsme dokázali jim ušít na míru to vzdělávání a to podporu tak, aby to bylo pro ně smysluplný. Takže si i uvědomujeme, že někteří lidé fakt mají limity a že se s nima nepohne. A že tam potom je potřeba toho kontaktu a té podpory z naší strany víc. Tak to jenom na doplnění. Děkuju.
Já jsem Lucie Baliharová, jsem také ze Sdružení pěstounských rodin, ale z Plzeňského kraje, takže jakoby jenom taky na doplnění, že se nepotýkáme úplně se stejnými problémy, bych řekla. Máme většinu pěstounů taky příbuzenských, taky bych řekla nějakých 75% určitě. A řešíme to, ale je to velmi individuální, mám pocit, že někteří jakoby ten podporu potřebují mnohem víc. U některých je znát, že je to pro ně velmi náročný, sami to říkají, že jsou přes generaci, že je to těžký potom jakoby hledat tam ten průnik s těma jakoby svýma nynějšíma dětma. Jsou pěstouni, u kterých souhlasím s tím, nebo babičky a dědečkové, u kterých souhlasím s tím, že možná není úplně ideální, aby vychovávali děti, když úplně se nepovedlo vychovat své vlastní děti. Ale tohle je jakoby individuální posouzení, které by mělo předejít ještě tomu, než vůbec jim ty děti jako ve finále jsou svěřeny. Často ale se setkáváme s tím, že jako kam by ty děti šly, když by nešly k té babičce a k dědečkovi. A pokud tam ta péče probíhá aspoň tak, že oni jim dají domov, možná je nebudou umět jako doučovat v matematice, ale budou je umět jako obejmout, tak je to furt lepší, než aby to dítě skončilo někde v ústavu nebo takhle. Taky souhlasím s tím, že potřebují podporu v tom doučování. To je jakoby něco, co s čím se taky setkáváme a co tím příbuzným asi chybí. A co se přípravy týče, tak my jsme se i s kolegyní shodli, že oni jako i v rámci té přípravy, když by měli být připravovaní dopředu, tak oni sice jako slyší ty informace, ale oni jak je nezažijou, tak si je stejně neumí představit a stejně je neprožijou. Takže až tou samou jako péčí o ty děti, oni zjišťují, co vlastně potřebují a proto potřebují pak tu podporu jakoby v průběhu toho té péče o ty děti. Takže jakoby příprava je skvělá pro pěstouny jako takový nástřel toho, co se může dít, ale i ty dlouhodobí pěstouni, i ty jakoby pěstouni, kteří jim byli připravovaní, tak vlastně zjišťují až při té péči, že něco potřebujou a vlastně si to kolikrát ani nepamatujou, že to v té přípravě už slyšeli a potřebují to znovu slyšet a v té aktuální situaci. Takže jako vnímám jako velmi zásadní mít podporu i ty příbuzenští, i ty nepříbuzenští, mít podporu v průběhu té péče a poskytovat jim ty nadstandardní nějaké služby, třeba právě kontaktovat na ty další organizace, kteří třeba by uměli sanovat rodinu nebo by uměli zajistit doučování a podobné věci. Tak ještě jednou, Alexandra Tichánková, Děti patří domů. Já si myslím, že prarodiče by měli být v první linii ve chvíli krize. Ve chvíli, kdy to dítě nemůže být v rodině, musí být narychlo odebraný, tak aby neskončilo zbytečně v ústavním zařízení, tak tady je velká pomoc péče prarodičů. Ale myslím si, že ta pomoc by měla být dočasná. Zhruba, nevím, tak jako jsou přechodní pěstouni na jeden rok, tak vyhodnotit to tak, ano, rok se bude sanovat rodina, bude se pokoušet hledat řešení, aby se dítě mohlo vrátit do rodiny a pokud to nepůjde, tak dál bych nezatěžovala ty prarodiče, ale hledala by se možnost dlouhodobých pěstounů tak, aby právě potom mohli prarodiče působit už jenom jako babička, dědeček, kteří rozmazlují, ale kteří nemají tu péči výchovnou. Protože tam mimo jiné dochází ke konfliktu rolí a to dost zásadnímu. Já děkuju, já si to jenom dovolím shrnout, prostě potýkáme se mezi ideálem a realitou, že samozřejmě ideál by byl, aby dědečko a babičky mohly dělat tuto svoji roli a v realitě je to přesně jak zaznělo, že kam by ty děti často šly, bavíme se o minimálně 4 000 prarodičů, kteří se takto starají, takže mnohem vyšší počet dětí. Takže ano, ale mějme i ten ideál před očima, samozřejmě. Já si myslím, že hodně zajímavý výstup tady z té debaty bude právě to, jaké služby vnímáte, že jsou pro ty příbuzenské pěstouny třeba klíčové. Potom tady jasně to regionálně specifické, ty vyloučené lokality zase potřebují ještě další, mnohem intenzivnější práci, to jsme si tady všechno řekli. Je teda ještě něco, co vzkázat, jak si tomu systému jako celku, anebo přejdeme už ke kompetencím OSPODů. Já ještě myslím na to časově, že možná teda
abychom fakt nepřetáhli tu pauzu plánovanou na 14.30, což máme 10 minut teďka, tak jestli ještě neskusit si jednou shrnout, co teda jsou nějaká jako doporučení, na kterých bychom se shodli ohledně tohohle celé té problémové oblasti té příbuzenské pěstounské péče, protože prostě zaznělo toho hodně, ano? Jednou. Mě jenom k tomu napadá, k těm doporučením, že jsou to určitě doporučení praktická, ale mnoho z nich, a to vlastně zejména ta podpora pěstounů dlouhodobých obecně, nejenom teď příbuzenských pěstounů, ale těch chybějících služeb, které nejsou, nemluvím jenom o Saskách, ale celkově těch komunitních službách, tak vlastně to doporučení, pokud bychom se měli bavit opravdu jakoby systémově a na té legislativní úrovni, tak je potom jakési přefinancování nebo přesun těch peněz v rámci těch jednotlivých služeb, protože dokud vlastně z nějakých, dejme tomu, celého balíku peněz, které jdou na jak ústavní, tak pěstounskou, tak vlastně preventivní péči plus preventivní služby, tak dokud je prostě preventivní služby jsou financovány zhruba 10% z celkového toho balíku nebo necelými, tak vlastně ta doporučení dostat do reality bude velmi obtížné, takže já si myslím, že tady, pokud bychom se měli bavit na tom, že tady máme vlastně lidi třeba na nejvyšší úrovni ve smyslu legislativních možností a komunikace s ministerstvy, tak je určitě tohleto nějaké zásadní gro, bez kterého se velmi těžko bude realizovat mnoho těch doporučení, která tady zazněla. Děkuju. Takže jinými slovy, mít reálný peníze na reálnou dostupnost služeb. Ano. Otázka ale ještě je, jestli vlastně ty služby i stejně bude mít kdo zajišťovat. Jo, že je obrovský nedostatek sociálních pracovníků, o tom jsme se tady bavili před měsícem zhruba. Jenom jako že to je ten systém opravdu má ty nedostatky na všech úrovních. Peníze pro prevenci a pro Sasky a pro komunitní práci si dobře pamatuju. Je k tomu ještě něco za vás z Ústí k dodání, když tady jsme na půdě vašeho města k téhle oblasti? Vypadáme, že jsme to vyčerpali. Děkuju. A když to tedy shrneme, tak opravdu to gro, kde jsme šli do největší hloubky, je, jak se dá teda nakládat s tou metodikou instrukcí a s těmi službami. A potom je to opravdu na nějakou postupnou standardizaci těch soudních opatrovnických soudů, aby to nebylo tak, že nějakou tu míru odborného posuzování dělají jenom někde, ale aby to bylo trošku standardněji. Takže to je asi tak ta shoda, co tady bylo probráno. A pak ještě ten argument, že by se hodil institut, řekněme, nazvaný terapeutického rodičovství, zejména pro podporu při práci s traumatem a při těch náročných pubertách. A potom, aby skutečně byla šance mít v té předpěstounské péči děti a aby se to mělo šanci trochu usadit, aby se nedělala ukvapená příliš rychlá řešení. Jo? Tak. Já tedy myslím, že to byl náročný blok, že jsme se docela hodně soustředili. Ještě chcete něco dodat? Tak já ještě jednou zopakuji, že si myslím, že je potřeba v tom shrnutí, aby zaznělo, že je potřeba ten institut nebo příbuzenskou pěstounskou péči skutečně oddělit na diskuzi, jakou formou, jestli se to bude vůbec nazývat třeba pěstounská péče, jestli to nebude jenom příbuzenská péče, to je asi na diskuzi, ale myslím, že se tady všichni shodneme v tom, že je potřeba, aby to bylo skutečně jakoby zvláštní, mělo to svoji prostě zvláštní kolonku, protože to jsou skutečně dvě zcela lišné kategorie, příbuzenčtí pěstouni a nepříbuzenčtí zprostředkovaní pěstouni. Mě teda ještě napadá, to oddělení bude narážet na to,
přesně na ty případy, co jste říkal vy, těch jako vzdálených příbuzných, těch, tam to bude strašně složité, že ta otázka skutečně zní, kde vést tu dělicí čáru, zda právě u těch prarodičů, nebo, jo. Nemusíte dělat podle toho, co jsou to prarodiče, jako vysvětlí u lepší Pro záznam. Vy byste chtěla nastavit dva typy péče s jinými, jinými právy? Za to, že to dítě má příbuzenský vztah, protože to je zákon nemusí nastavit. Jestli ho oddělení, to základě... Ne toho biologického, genetického vztahu mezi tou osobou a mezi tím dítětem, ale na základě toho, že já říkám, mám tady dva instituty a každý má jiné podmínky. Každý má jiný proces. Mám jednu péči, který nebudem teda říkat příbuzenská, ale nějaká jiná. A ta začíná tak, že to dítě tam prostě vlítne do té rodiny bez přípravy. A já musím s tou rodinou pracovat jinak. Ta rodina se třeba nese nějaký traumata. A pak mám tu druhou péči, kde mám takového poloprofesionála, který se na to připravuje, který má povinnosti, který musí splnit, protože prostě on to bere jako nějakou formu svého zaměstnání. Takže to nemusí být příbuzný, nepříbuzný. Prostě máme dva typy péče, každý má jiný průchod, má jiný povinnosti, má jiný práva. No možná tady kolegyně navrhuje zprostředkovaná, nesprostředkovaná, něco, cokoliv. Tam důležitý je začít tím vnitřkem, jakoby vydefinovat si, kde jsou ty rozdíly, co potřebujeme ošetřit, co jsou ty problémy a pak na to najít nějaký vhodný název, jak se to bude jmenovat. Takže shoda je na tom oddělit nějakým způsobem tu péči dnes nazývanou jako příbuzenskou. Otázkou je, jakým způsobem tohle pak vydefinovat, protože tam se prostě přesně narazí na toho ďáblíka v detailu. To, co říkáte o tom rychlém řešení bez přípravy, to je jeden náhled, ale potom je ten skutečně pohled té zodpovědnosti rodiny za své členy, což v našem právu taky je ukotvené, jo, a jak tohle vyvažovat. Takže asi proto se o tom taky tak dlouze bavíme. Možná bych ještě shrnula, že vlastně jedním z těch cílů, pokud se povede to nějak rozumně vydělit, je, aby se potom co nejlépe dala jaksi sdílet ta zkušenost skutečně toho pěstounství jako takového, toho nepříbuzenského, toho cizího, aby se to třeba i v médiích nesměšovalo a tak dále, že by to vlastně mohla být podpora dlouhodobých pěstounů jako takových. Ale to už jenom je takové jaksi zbožné přání. Chtěla byste nám závěrem něco říct k tomu, jak to vypadá s tím projektem? Tak posledních pár slov před přestávkou, nebudu to dlouho zdržovat. Co se týče tady této oblasti, tak jak jsem říkala, my tu metodiku připravujeme, ta metodika by měla být hotová na začátku příštího roku, takže je to relativně už skoro za dveřmi. A samozřejmě ve chvíli, kdy ta metodika bude hotová, tak s ní budete seznámení, bude rozeslána prostě do praxe běžně, takže po novém roce. Už bychom měli mít hotovo. A jaký bude konzultační proces teďka v té přípravě? Aktuálně metodiku zpracovávají metodici té aktivity s tím, že poté se, nebo i v průběhu, se samozřejmě konzultuje také s druhým vedlejším oddělením koncepčním a s tím, že potom máme skupinu expertního týmu, která metodiku bude připomínkovat. Poté se nám bude vracet zpátky připomínkovaná, zapracujeme nebo nezapracujeme připomínky a poté by měla jít do praxe. Já moc děkuju. Díky tomu, že jsme tady měli tohle setkání a věnovali jsme tomu tolik energie, tak já rozhodně, až zpracujeme do nějakého přehledného zápisu, který vám rozešleme taky k tomu připomínkování, aby to, když tak se ještě dál doplnit, když vás něco posléze napadne, tak abychom vlastně stihli, protože máme září, tak to jde stihnout, vlastně ty dnešní výstupy skutečně ministerstvu předat do konce září a tím třeba i nějak ovlivnit tvorbu té metodiky, která by pak jinak spadla zhora a my to zkusíme takhle stihnout trošku zdola. Tak já bych tímto
řekla, že třeba skutečně ten reálný dopad bude. A s těmi z vás, kteří musíte odejít se tímto rozloučím, moc děkuju za ten čas, za to zapojení. A my ostatní, kteří ještě zůstaneme na poslední blok, tak si všichni dejme kávu vedle, případně co dobrého zbylo ještě dole. A ve 14.45 bychom si dali poslední hodinu.